Vorbereitung Typhoon Weller mit Mick, Startnummer 30. Toužíme po SK a máme Lars. Ale jo. Další škoda. Kuk. Salom to má na prachu. Ej, syno. Nech na pokoji. Ale tak němu nehláš, protože pak na tebe vyběhne, že ti tak ví. A jestli tam vyběhne, jak ti dám jo, já napadám.